Dobrý den, vítám vás v našich historických sklepech zámeckého vinařství Bzenec, které se nachází přímo pod zámkem ve Bzenci. Naše společnost vyrábí jak tichá vína a od letošního roku jsme se taky rozhodli vyrábět šumivá vína, takzvané sekty, které tady mají historii a tradici od roku 1871, na kterou bychom chtěli našimi sekty také navázat. Aby jsme měli kvalitní vína, tak musíme mít i kvalitní hrozny. Proto naše společnost vlastní na 360 hektarů vlastní hnízdy, kde produkujeme ty nejkrásnější hrozny pro naše vína. Naše společnost produkuje ročně kolem 6 milionů lahví, které dodáváme jak do hypermarketů, tak i do gastronomie a taky samozřejmě naší privátní klientele. Máme několik kolekcí vín, mezi nejznámější patří kolekce Ego, Herbarium Marvicum a taky kolekce Alfons Mucha s obrázky světoznámého malíře Alfonse Muchy. Všechny sklepy, v kterých se momentálně nacházíme, jsou přístupné milovníkům vína a turistům, kde si prohlídnou jak výrobu vína, tak si prohlídnou staré vyřezávané sudy a na závěr té prohlídky odegustují vína, které my jim nabízíme. Proto vás zveme k nám do Bzence na prohlídku zámeckého vinařství Bzenec.